Já vítám a zdravím všechny diváky u dalšího pokračování Dragon Age Procitnutí, takže vítejte u dalšího dílu a doufám, že jste pořádně nažavený, podobně jako tady ten náš meč, ten přímo jiskří tou nažaveností. Po dokončení všech těch úkolů, které je možné plnit v libovolném pořadí, to znamená sukovité vrchy, pohyblivý les a černá mokřina, přichází moment, kdy je třeba si pohovořit tady se senešalem Varlem. A to nás posune okamžitě dál. I z toho důvodu doporučuji, aby poslední úkol, který dokončíte, byla černá mokřina. Protože Velana i Sigrun mají takovou tu svoji animačku přijetí mezi šedé strážce, což se dělá právě přes Senešala. No, ale to teď už možné není. To znamená, že kdyby oni byli poslední, tak by ta animačka přijetí mezi šedý prostě nenastala. A to by byla škoda, že jo. Když to se spravedlností, tam je to v pořádku, protože ten už šedým strážcem je. A navíc ještě mrtvej, takže žádný přijímání by samozřejmě nebylo. No, takže pojďme si se Senešalem promluvit. Snad taky zjistíme, proč je tady takových lidí. Commander, many of the lords have gathered. The Darkspawn have fielded armies. And the nobles want to know how you will protect them. Shall I assemble them? Or do you need more time to strategize? A sakra, je to tady. Dělali jsme, co jsme mohli, abychom dokázali Arling zabezpečit od splozenců, ale přesto dali dokupy armádu a jdou po nás. No? Tak budeme bojovat. Tohle je poslední možnost, kdy ještě hráč může svobodně jakoby cestovat po mapě světa, vylepšovat hrdiny, jo, dokončovat questy a tak dále. Ale my už máme všechno zmáknutý, takže jo, jsme ready. I will send messengers at once. Jo, pošli posly. We've waited enough. Those who are late will just have to be filled in. Lord Edelbrick, this is the commander of the Greys Council. Not yours. I am fearful for the villagers on the plains. There's a darkspawn army in the field, and with the soldiers returning to the vigil. Hele, a co čekáš? Je tam velká armáda splozenců, snad si nemyslíš, že budeme bojovat na tvý farmě? Máš tam hradby, máš tam barikády, máš tam nějaký stroje, katapulty třeba nebo něco, co by nám pomohlo? Samostřílí a tak? Brány tam máš? Jako postavit armádu někam na farmu, to je sice pěkný, ale to bychom dostali tak potlamně. This is no... Commander! Commander! What is it, girl? A darkspawn army is within sight of Amaranthine. Make her protect us. They're attacking the city? Some of the vigil soldiers are still there. She won't fall easy. Our forces cannot move quickly enough. But a small band might make it in time. But that's suicide. We must try. Jo, jenomže zkoušet to budu hlavně já, co? No dobře, ale když půjdem do města, tak dokážou tady obránci tvrze to ubránit? Doufám, že jo. Fighting a horde of darkspawn with almost certain death awaiting? Don't even think of leaving me here, Captain. Who do you want to take with you, Commander? No, chce to dobře zvážit. Tak rozhodně by to chtělo Nathaniela, kdyby tam byly nějaký truhly, ale vlastně i lučišník prostě obecně se hodí. Initially I thought you were utterly mad to invite me to join your order, but redemption. A man could die for that and feel good about it. Who else will you bring? Jo, to je hezký, že s tím počítá. Asi se to bude hodit. To stačí. Ne, to nestačí. Takhle. Chtělo by to nějakýho pořádného bojovníka, který se prostě hodí do války, tedy spravedlnost. As it should be. Our foes will pay heavily for their transgressions, this I swear. Who else will you bring? Ale hlavně se ke mně otáčí zády, jo, ať ti nevidím na ksicht. To bude OK. No, a dále. Sigrun sice se přímo jako zažádala o to, aby tam byla, ale věc se má tak, že daleko víc by se nám hodil nějaký léčitel. Tam určitě bude spousta splozenců, jasně, ale taky spojenců. A léčitel by jim mohl pomoct. Mohl by je léčit, jo, podporovat a tak. Takže bereme Andersa. And here I thought I'd retire to the country with a plump wife and several nubile mistresses. I suppose it'll have to wait.
And so it is decided. Don't you go dying on me, Commander. That's the Legion's job. I'll make sure the Vigil's ale supply is safe. Leave a few darkspawn skulls for me to kick in, right? May the wind be ever at your back, Commander. The rest of us will stay here. Make her protect you and hold you close, Commander. A už zase jdeme bojovat o nějaký město. No, a situace není zrovna dobrá. Mládě, dítěte dokonce. Jsou tam nějaký stráže, no jdeme jim na pomoc. Tak do toho lidi, do toho. Nathaniel snad ví, co má dělat. Spravedlnost doufám taky. Jo, taktiku u něj máme nastavenou. Nezapomněl jsem na to. A Anders, ten ať si dá pozor. Máme sice Syra Drápala, ale stejně. Možná by mohl z mrtvoly vytáhnout kostlivce, ale to by asi musel být člověk, takže uvidíme. Here. Alfa, do něj! Jsme dobrý. Please, Grey Warden, save my family. My family's in the city. Please calm yourselves while I speak to the Warden Commander. Warden Commander, I am glad you arrived when you did, but I fear there is little that can be done now. Jako takhle, rychleji to nešlo, jo? Bohužel tady mezi tím nejezdí žádný rychlý linky, žádný rychlý spoj, tak jsme museli jít pěšky a koně tady asi nikdo ještě nikdy ani neviděl, takže... co se tu děje? A couple of nights ago, a swarm of gruesome creatures emerged from beneath the city. They spread pestilence and destroyed everything they touched. Then at dawn, the other Darkspawn attacked. Warden Commander, it's too late. Amaranthine is lost. Jo? To teda není moc povzbudivý na začátek. The buildings might remain, but there will be few survivors so long after those creatures appeared. Their corruption is so virulent. At least a quarter of the city succumbed within the first day. Constable, there is a Darkspawn approaching, alone! Archers, take him down! Peace, do not be killing. Only talk. Architect has a message for Grey Warden. Vážně? To je dobře, protože já pro něj mám taky zprávu. Tvoji hlavu mu pošlu. The Mother's army. It marches to Vigil's keep. She attacks now. The Architect, he sends me to warn you. You must save the keep. Then finish the Mother in her lair. Kruci. Dvojitý útok? Nemůžeme být všude. The Grey Wardens are valuable to the Architect. The Mother, she knows this. If we leave now, we may be able to make it back to the Vigil in time to save it. And what about the Darkspawn here? Soon, they will go to Vigil's keep as well. The Mother, she wants the keep destroyed utterly. The Darkspawn has a point. We cannot leave with this other army hot on our heels. The Constable says the city is lost. I say we destroy it, burn it, and all the Darkspawn within.
To je drsné rozhodnutí. A právě tady máme na výběr a je to daleko důležitější volba, než to možná vypadá, i když ono to vypadá důležitě, jo, a taky to tak důležitý je. Problém je v tom, že nemůžeme ochránit obojí. Takže buď město zkusíme zachránit, nebo zkusíme se vrátit do tvrze. No jo. Obojí má svý pro a proti, to je jasný. Háček je v tom, že když odsud odejdeme, tak město bude zničený. Když tady zůstaneme, zničená bude naše šedá tvrz. A s ní i ti, kteří tam zůstali. Pokud jsme se předtím nepostarali o to, aby obrana tvrze byla maximálně kvalitní. To znamená to na posílení těch zdí, výzbroj pro armádu a tak dále a tak dále. Ale i tak bude tvrz tak zničená, že potom už nebude možný se do ní vrátit. A naše tvrz, to je základ. Jo? To je základ vojenské síly tady v celém Amarantinu. Myslím jako v tom Arlingu. Město je sice hezký, jo? Obchod, spousta lidí, no teď už ani moc ne, ale zkrátka v dobách války je záchrana města a obětování tvrze naprosto k ničemu. My se musíme stáhnout a tu tvrz udržet, protože ta jediná šance, která prostě zabraňuje splozencům, aby šli dál. Takže spalte město. You can't be considering this. Burning a city that has stood for generations? Trade will collapse without Amaranthine. Someone has to make the hard decisions for the greater good. This is the only way. This is wrong. And if there's even one innocent person in there, we can't just... Hele, tak si tady zůstaň a zkus si zachránit. Beze všeho. Ale já se vracím domů, víš? You... you're right. Amaranthine is just... it's just a shell now. No one lives. The constable said so himself. Reconsider, I beg you. Hele, a co si jako myslíš? Jo, spravedlnosti. To by se to kecá, ale no to taková sranda není, jo. Co je spravedlnost? Zůstat tady a nechat Shadow Tvrz padnout? Jo, necháme tam ty lidi umřít, to je spravedlnost. Já bych neřekl. I understand. Your world is clouded with shades of grey. I shall trust you in this. Then Amaranthine will burn. Maker, forgive us for what we are about to do. Commander, you came back for us? Bet you didn't want Hagrin to have all the death and glory to himself, huh? You're here? You didn't abandon me after all. You're very good at saving people from certain death, aren't you? We are here, but at great cost. I don't know how you got here in time, but Andraste's blood, we could use your help. A few days after you left for Amaranthine, we spotted the Darkspawn. A whole army. The walls have been bloodied, but the worst is yet to come. Jo, musíme se dát dokupy, sebrat síly, zřídit nějakou obranu, prostě udržet to. Když už padlo město, tak tvrz nesmí za žádnou cenu padnout. I, Commander,
There will be no ogres bursting through your walls anytime soon. Master Wade has been working night and day, sir. Your men are properly geared. The men I brought for the War Council are still assembled here. We have not forgotten what you have done for us and our people. You have my bow. There's a tower yonder with a lovely vantage of the field. If any darkspawn irritate you, sir, just point them out, and I'll send my regards. Darkspawn by the scores and a handful of stone is all that separates us. Feels like home. With the lyrium sands you gave me, I cooked up some real surprises for the catapult. Just holler if you want a whole mess of beasties to meet their maker. Amaranthine. Burned? The city was already sacked. The survivors diseased. Or worse. I... Jo, prostě se seber a běž bojovat, jako všichni tady. As you command. Scouts report the Darkspawn are advancing on the walls. I will fight with you, Commander. My scouts will let us know where the fight is fiercest. Tak, koho bereme s sebou na tu velkou bitvu? No já si myslím, že ta parta by mohla klidně zůstat stejná. Nathaniel, Spravedlnost, Anders. Jo, jako situace se nemění. Opět velká válečná vřava. Boje hlavně na blízko, tedy Spravedlnost prostě se hodí, případně na dálku Nathaniel a spousta spojenců, tedy léčitel, je to stejný. Has arrived. The mother will be most pleased with our herald. We break this keep. We break the wardens. We leave only ash. This way, Commander! Get your asses to the front gate! Move, men! Jo, Senešal bude bojovat s náma, má hodnotu bosse, to je výborný. We must press forward, Commander! We shall be victorious! Jdeme na ně k bráně. They've broken through the front gate! No, ale počkat. Tady to bude probíhat podobně, jako když jsme tehda bojovali o Denerim. Opět tady máme několik speciálních útoků, neboli taky armád, který můžeme povolat. Takže pojďme se na to podívat. Máme tady 18 kousků pěchoty a ta už je přímo v terénu. Pěchota z šedé tvrze se stává ze schopných vojáků s povolání, kteří přísahali bránit amarantinský Arling. Potom tady máme 24 domobranců. Naprosti lidé z Arlingu se vyznají ve střelbě z luku, avšak v boji zblízka nedokáží obstát tak zdatně jako vojáci z povolání. A ještě 12 rytířů. Rytíři z Amarantinu jsou elitní vojáci. Každý z nich se cvičil v boji po celý svůj život. Jo, a teď nastal čas zúročit, co se naučili. Co se týče jejich hodnot a vybavení, tak nejsem si jistý, ale řekl bych, že to nějakým způsobem souvisí s těma úkolama, které jsme pro naši armádu dělali. Jo, nalezení té zbroje pro haréna, ty suroviny, ložiska rudy a tak dále. Možná to nějak se odvíjí i od hradeb a tak dále. Zkrátka, řekl bych, že některé ty vedlejší úkoly, které jsme udělali a vypadaly naprosto nevinně, tak mají vliv na kvalitu těch našich armád. Kromě toho tady máme ještě dva speciální útoky. Dworking. Šílený Dworking bude bombardovat jakékoliv místo, kterému velitelka strážců určí. Zasažení spojenců je ovšem možné. Ano, to máme díky tomu úkolu s Liriovým pískem pro něj. Takže vyznačíme místo, kam to nasype, je to podobné jako když používám nějaké granáty. A ono to tam začne padat. A je to fakt brutálně silný. Potom tady máme ještě lučišníka. Schopný lučišník na vyvýšené pozici čeká, který cíl mu velitelka strážců vybere. A to je podobný, ale na konkrétní jednotlivý cíle. Jo, označit a nechat prostě zasáhnout. Poškození je přímo brutální. Ten lučišník, ten byl vidět v té animačce, to je ten elf, který jsme zachránili
na vrcholku tvrze ve městě v rámci úkolů pro pašeráky. Ale i kdybychom úkoly pro pašeráky neměli, a kdybychom plnili třeba úkoly pro ty městské stráže, tak by tu hodnotu, tu roli lučišníka tady převzal někdo úplně jiný, jo? Takže v každém případě bychom prostě lučišníka měli taky. No, tak to by bylo a pojďme do boje. Quickly, commander! Follow me! Však jo, já už běžím. Sakra, tam to vypadá, jdeme na ně. Nathaniel, tady prší šípy, to bude jeho zásluha. Brutální útok. Počkat. Mezi nima je učedník heretik, to jsou ty ukecaní splozenci. Tak to je čas pro lučišníka. Přímo do něj. Jo, 440 poškození. Ale ještě mu hodně zbylo. Dostaňte ho, no. To je další. Mohli bychom na něj hodit bomby. Ale dostaneme ho. Tak, paráda. Wow. Světelná show. Další učení. Hele, snad neutíkaj, ne už ne. Máme je. The children are attacking the east wall. Commander, we must aid them. Jo, tak ani nápad. Jdeme nahoru. Onem. Zrušíme teďka pěchotu a povoláme domobran. Tady tu nebyli zaj, šoupneme tam bomby. Dole, no, bohužel jsme tím sejmuli i několik našich, ale co se dá dělat? Horší je, že dostali Andersa a to není dobrý. Children are dead. The front gates may need us, Commander. Zase zpátky. The front gates are falling! We need help! Tak jo, Anders je na nohou, vykašlávání krve, teďka na to není čas. Jdeme. Hele, oni jsou tady.
No, dostaňte ho. Ještě tamhle jeden. Jo, a jdeme k bráně. Povoláme na to opět pěchotu. Men, untrust this blood. Hold on me for the wardens, for Amaranthine. Ale ne, dostali se nešala. Jsou dva. Chcem to výdrž doplnit. Commander, did we win? Hele, já nevím, jo, já jako nemám nějak moc času se dívat ven z hradeb, jestli tam ještě nějaký spouzenci zůstali, ale zatím máme klid. Budeme. He's dead, Commander. There's nothing I can do. Can you fools do nothing right? The walls still stand. Send in the ogre, but the Warden Commander. Leave for me. We have mere moments before the battle resumes. If you need poultices, Commander, just ask. Jo, obchodník, léčitelka, jasně. Dokonce má na skladě nový recept, mistrovský, ten nejlepší odvar výdrže. Bereme. No a potom má spoustu zdravotních obkladů, jo, já nevím, možná bychom si mohli nějaký pořídit, ale prodáme tyhle ty horší. Nějaký další slabší věcičky prodáme a koupíme si tyhle ty silný znamenitý, ty jsou bezva. Jdeme do boje. Takže, jak to vypadá? Malí se sem nějaký gigantický zlobr a... To není dobrý, že ne? Zkusíme sem dát tu jednu pastičku, co máme. Já vím, není to nic moc, ale aspoň něco. No,
nevstůjte tam v těch ješicích, no tak. Ach jo. Anders dostává honem léčení. This won't hurt a bit. The courtyard is overrun. We must fall back to hold the keep's gates. Cože? Přímo na dvoří? Jak se tam dostali? We shall be victorious. Jo, tak honem. Tentokrát povoláme rytíře. Ty nejsilnější. No jo, jsou tady. Učeníci a kruci. Tak fajn, označíme si je. Jednoho z nich teda, no tohodle. Jo, schytal to pěkně. Ale používá nějaký čáry. Do něj. Jdou další. Sakra tě. To je ten gigantický zlobr. Alfa zlobr ve zbroji. Vypadá jak chodící tank. A kde je ten jeho... ten, co vede útok? Co říkal, že jako si nás podá? Toho tu ještě nevidím. Doufám, že dorazí. Hej, já jsem tady. No ale kruci, no. Jakoby nás ten tak přejel a ještě zacouval. Teďka není čas na kodex, jo? Bojujeme dál. Hele, už jde, Herold. No, tak pojď. Hej, já jsem tady, ale. Neutíkej mi. We've won. The price was dear, but the vigil holds. Verl would be proud. No jo, to by měl být. No, teda, to byla bitva, co? A ten obrovský vlobr. Jo. No, škoda, že nebylo možný s nima jít jakoby na férovku, jo? S tím Heroldem. On to tak strašně moc chtěl, ale to prostě nejde zařídit. I když odvoláte vaši skupinu, ten tým, tak prostě ty ostatní spojenci tam zůstanou, aby s ním bojovali, takže jako... to by nešlo obchytit takhle. Ale důležité je, že jsme je dostali. Captain, Commander, I've news. We know where the Darkspawn came from. Their retreat left a trail even the greenest of recruits could follow. To je bezva, takže doufám, že i ty tudíš. Kam šli? Ano. Musíme přejít do protiútoku. The army has taken heavy losses. Dead, wounded.
It will be some time before they can mobilize again. The commander has the right of it. Every day you wait is another day of broodmothers spawning new evil. Přesně tak. Já nevím, jak dlouho to tý matce trvá, než tak jako vyplodí novou armádu, jo? Ale když budeme čekat, to prostě nedopadne dobře. Takže musíme tam jít a musíme za tohle to prostě strestat. Jako jednou máme ten Arlink na starosti, tak nemůžeme dopustit, aby to tady všechno vydrancovali splozenci. Už takhle kvůli nim padlo celé město. We've seen you in action, Commander. You and your companions are an army all on your own. Tak fajn. No, pozůstatky bitvy. Nevypadá to tady moc pěkně. Ale kdybychom se tehda rozhodli, že radši budeme bojovat o Amarantin, tak by tvrz padla. Respektive skončilo by to tak, že už by nebylo možné se sem vrátit. Ani by nebylo možné už měnit prostě družinu, jo, dostávat se do toho našeho paláce tam a tak dále. Takže já myslím, že z obou možností to byla ta nejlepší. Not a favorite topic of yours, I take it. Would such a thing be permitted? Would it not be considered abominable? If they're dead, it's not as if they need the body, Justice. But I can still feel the man who once lived. I know his life, his... It is not just a body. That's good, isn't it? I'd rather you felt that way. Perhaps you are right. Jo, je to takhle dobrý. Mimochodem, my jsme opět povýšili a už máme úroveň 35. A to je maximum. V pramenech byla maximální úroveň, pokud si to pamatuju dobře, 25, ale ty jsme ani nedosáhli. Tady je to posunutý o dalších 10 stupňů, ale díky tomu, že zkušeností je tady daleko víc, tak není problém prostě do konce procitnutí dosáhnout maximální úrovně. Pokud plníte všechny questy, likvidujete nepřátele a tak dále. A to my děláme. Takže... Vlastně pro naši hrdinku a i pro spoustu dalších, no, spravedlnost ještě ne, ten ještě povýší, a ten Jelku kam taky. Tady Anders, ten taky ještě povýší, dokonce dvakrát. No ale pro naši hrdinku už to bude poslední vylepšování naší postavy. Tak vytáhneme si sílu na krásných 55 a zbytek dáme třeba do síly vůle. Poslední bod schopností. No, šoupneme to třeba do té aury, jo, jako co jinýho, že jo. Já vím, že ji asi nepoužiju, ale prostě aspoň ji tam máme. Já ji šoupnu hnedka pryč, aby mi tam nepřekážela. Už takhle mám tu lištu tady úplně plnou. Spoustu dovedností ani moc nepoužívám. Tady máme tu obrovskou mrtvolu zlobra. Ostnaté pěsti. Těžký rukavice osmička, no je to krásný. Ale asi to není součástí žádného setu, někde pak. A helma dračího vrchu, 9 dokonce, 6 síla, obrana 9. No, pěkný. A tohle je herold. Požehnání božské pro bojovníka. Odolnost kouzlům 12%. Výdrž 25, odolnost mentálním poškození, taky dobrý. No, pěkný kousky. Možná bychom to teda mohli někomu přihrát. A žerdince ne, to je jasný, ta má prostě komplet set. A hele, znamení božské, požehnání božské. Že je to set? No jasně, bonus k obnově zdraví. No tak o tom bychom ale měli zauvažovat. Jo, já to naši hrdince střihnu. Tak, znamení božské má většinou obranu proti elementárním útokům a tohle proti kouzlům obecně a výdrž a tak dále. Prostě parádní kousek. Anders už má 2 zranění, jak se mu to stalo? No každopádně bude to chtít ho vyléčit. Tak, v pořádku. No.
A co pro něj? Koukám, že nic. Leda nějaký ten prstínek. Tohle je dobrý prstínek, i když on má ty pouta země, pouto duše. To je taky set, no tak to ne, tomu narušovat nebudu. Spravedlnost, ten ovšem set nemá. Ten má prsten úsvitu a potom ten svůj speciální, ten je dobrý, ale dáme mu tenhle ten brnil. Ten vypadá luxusně. A jinak, on má kompletní set lovce blesku, takže ta helma se pro něj asi moc jako hodit nebude, to by to zase narušilo ten set. Ačkoliv je pravda, že to je devítka, jo, ta přilba, kterou má, to je jenom osmička. Takhle by v tom vypadal, no, jako vzhledově to není žádná, jakoby unikátní helma. Ale já mu asi vrátím tu, co má. Ať má ten set, jo, to jako přece jenom většinou hodně znamená ty sety. No, co se týče Nathaniela, tak řekl bych, že pro něj nic nemáme. Možná nějaký ten prstínek. I když on má taky set, prsten jemnosti a drsnosti, no tak zase. To bych mu zbytečně narušil. Necháme to, jak to je. Podíváme se, co tu ještě je. Pokladnice. Výborně, podíváme se dovnitř. A. Andersovi to stačilo na povýšení. To je dobrý. Tady další pokladnice, nějaký elf. Schovaný ve stínu tady postává. A tamhle je další bedna. Jo, jako docela se to tady změnilo. A opět se tady objevily na známých místech ty bedny a truhly. Takže opět se to dá prostě projít, pobrat věci a tak dále. Brána už je východ, takže tam teďka ještě nejdu, ale... Co tu máme dál? Tady jsou ty dva. All the men are being called back. We're mustering. Mustering for what? I was on patrol. Scouts report a darkspawn army on the move. You can see the burning villages all along the Pilgrim's Path and North Road. An army? Andraste's blood. Jste trošku pozadu, ne? Ta armáda už leží tady. Rozsekaná na hadry. Ten zbytek, ten se stahuje. A právě potom teďka půjdem. Ale nejprve skočíme zpátky do tvrze, nebo možná... Jo, do tvrze, jasně. Kvůli obchodu. We shall be victorious. Ty seš taky trošku pozadu, ne? Už jsme vyhráli. Čověče. Teďka to tady máš na starosti ty. Ovšem. Jo, tohle je docela trapný bug, jo. To je opravdu trapné. Ale hold, tak to je, no. Jakoby nestačil jenom jednou. No, prodáme ještě pár věcí, co máme ve našem inventáři. A máme tam jaksi navíc, tohle si nechám, to se hodí pro Nathaniela. Tyhle ty speciální DLCčkový zbraně, ty si taky ještě necháme. Ale prodáme tohleto. Narušení. Ale jo, já to taky zlikviduju. Šíbalová čepice. No, maximálně pro Nathaniela, ale ten má helmu černé čepelí, ta je daleko lepší, takže to taky půjde pryč. A to též platí pro tyhle ty věci z toho zlobra. Jo, je to pěkný, ale prostě máme kvalitnější kousky. Vyházíme tady nějaký přívěsky a podobné věcičky. Prsten úsvitu, pryč s tím. Mistrovství, no, jako už prostě... Mágové mají lepší věci. Korinová nabídka. To je pěkný, jo. Plus dvě všechny vlastnosti. To je luxus. To si možná jako jediný tady nechám. A potom opět ty DLCčkový věci.
Tady máme ještě jeden granát, já jsem ho ani nepoužil během boje. To budu muset napravit někdy. Máme tady syra Drápala, ale ne, prodávat ho nebudu, ale máme tady dračí šupiny a oni prostě nemají jakoby tentokrát tady v tom procitnutí žádný význam, je to jenom jako smetí na prodej, takže i když to tak nevypadá, tak je můžem s klidem prodat. A to též platí pro ten dopis s nabídkou k sňatku. To se vlastně vztahovalo k tomu úkolu v Černý mokříně, jak jsme tam hledali ty hádanky, ty místa. Má to nějakou hodnotu, ale zase nedá se to nějak jako využít. Potom tady máme erb šedý strážců, to nám dal Logain. My jsme vlastně ani ty erby nevyužili, protože jediný, kdo má štíty, je spravedlnost, ale ten má speciální, na ten se erb dát nedá, takže... Jo, to asi taky můžeme dát pryč. Ale prostě funguje to tak, že když máte nějaký štít bez, jakoby bez erbu, bez potisku a použijete nějakou tuhletu věc, tak se najednou na tom štítu prostě objeví nějaký ten znak, jo. Podle toho, jaký ten nátěr je. Kříž, erb Kuflendu, erb šedých strážců a spousta dalších a dalších ještě existuje. Asi tak, no. Holci to neukážem, ale jak říkám, jako není to nic speciálního, co bychom potřebovali vidět. Jenom si trošku říkám, jestli ten erb přidává i nějaký bonusy, třeba obrana nebo tak, to opravdu nevím. Popisek nic takového neříká, takže možná je to opravdu jenom kosmetická záležitost. Můžeme si to nechat nebo to prodat, ale já to asi prodám. Jako není důvod to sebou jaksi vláčet. No a tady máme přísady, tak máme tady zbytečně moc kořenů smrti. Prodáme je, necháme si jenom nějaký. Tak, 770. Runový kameny, ty nám ještě zbyly, to si taky necháme. Leptací šmejdy. Jo, je to OK takhle. Dobrý, tak to bychom měli. Můžeme jít ven. Na poslední štaci. Takže už tady vlastně můžeme vybrat tým, se kterým půjdeme do akce. Kdybychom se teda rozhodli chránit Amarantin na místo Šedý tvrze, tak bychom museli zůstat s tím týmem, který jsme si vzali do Amarantinu. Ale teďka, díky tomu, že jsme zachránili Šedou tvrz, tak máme stále ještě možnost prostě vybrat partu. A tentokrát to uděláme dřív, než půjdeme přímo na tu závěrečnou kapitolu, která nás bude příště čekat. Koho berem? Tak logicky rozhodně Nathaniel, ale bylo by dobrý vzít sebou Sigrun, dlouho nikde nebyla a myslím si, že máme nátěry, že jo, jedy a tak. Navíc proti splozencům by měla být skvělá. No a taky bereme Velanu, protože ta hledá svoji ségru, takže navíc mága potřebujeme, že jo, takže jako na poslední akci půjde i ona. I když ji nemám rád, ale tak jako... Je dobrá, jo, má vynikající kouzelní schopnosti, takže jako bude se hodit. Your glares suggest that you don't care for my presence. I'm simply wondering how your kind can call yourselves nobles. It seems ironic. We like irony. And it rolls off the tongue better than oppressors. Ah, so you're a funny human. Not I. I wouldn't dare lighten your mood, milady. Pěkně jí brnká na nervy. No, však si to zaslouží. Plní mi doušky. Když už máme tu možnost, tak je ještě vylepšíme. Vytáhneme Velaně kondici. Ať se neválí moc často na zemi. A tady šoupneme krvavýho mága. Další schopnost. Vytáhneme Sigrun, vytáhneme jí asi taky kondici. Myslím si, že nic ostatního nepotřebuje a tady šoupneme taktiku. No a tady, tohle má na max, tohle taky. A tohle nemá obratnost, šmouha. Ale zase zrovna šmouha. To je luxusní, tak zpět. Děláme změnu. Děláme to takhle, aby tu šmouhu mohla mít. Jo.
A ještě Nathaniel povýšil, tak tomu vytáhneme kondici a trošku obratnosti. Jeden bod, tak do čeho to půjde? Půjde to do Vitality. A tady taky jeden bod. No, lukostřelba už je na max, takže tam šoupnem tohleto. A je to. No a tady na tom místě se můžeme rozloučit, protože příště nás čeká závěrečná kapitola celého příběhu Procitnutí. Myslím si, že to bude stát za to, velký střet s matkou, s architektem a kdo ví s kým ještě. Ale to až v další epizodě. Takže doufám, že jste si bitvu o Arling užili. Myslím, že to bylo zajímavý. A že se budete těšit i na to, co nás bude čekat příště. Zatím čau.